Tenhle kraj chce docela slušnou fyzičku. Vystoupáte-li sem na čertovy kameny a nevyskočí-li vám srdce z těla, uvidíte divokým horám přímo do tváře. Je nádhera. Severu Olomouckého kraje dominuje Kralický sněžník. Pod jehož vrcholem pramení bouřlivá řeka Morava. A tady vlevo tušíte praděd, nejvyšší horu Moravy a Slezska. Točí-li se vám hlava, mám jeden tip. Pro ty drsnější, můžete se ponořit do jeskyní. Já jdu. Tímhle směrem jsou ty na pomezí a tímhle jeskyně na Špičáku. Tenhle kraj neduživcům nepřeje. Jedním z oněch silných těl i duchů v horách narozených je i zakladatel vodoléčby Vincenc Pryznic. Podle pověsti se jeho osud začal odvíjet daleko dřív, než se narodil. Tady. Zatím se píše rok 1642 a zuří 30letá válka. Švédové jak tak loupili, uloupili jednomu z předků Pryznice dceru. Nešťastný otec se svými věrnými vyrazil dceru hledat. Jeho i družinu pobili a dcera, která to všechno viděla, si právě na tomto místě vzala život. Pověst dále praví, že z její kapky krve, která dopadla na zem, vytryskl pramen a zjevila se víla, která pronesla tuto věštbu. Voda a rod Pryzniců přinesou tomuto kraji požehnání. V roce 1799, když se narodil Vincenc, tady ve svahu studničního vrchu v osadě Grafenberg, jako šesté dítě chalupníka Jana Františka a jeho ženy Marie Terezie Evy, opravdu nic nenasvědčovalo tomu, že se narodil ten, který věštbu naplní. Rodina to byla opravdu chudá a osudem velmi zkoušená. Tři starší Vincentovi bratři zemřeli v útlém věku a na něm bylo, aby převzal malé hospodářství. A aby toho nebylo málo, tak když mu bylo 12 let, oslepl mu tatínek. Na těchto kamenitých polích pak pracoval sám se svou matkou a sestrou Terezou. Je jasné, že při tolika povinnostech na školu mnoho času nezbývalo. A tak se není co divit, že třeba psaní dělalo Pryznicovi problémy po celý život. Za to byl od rána do večera v přírodě a učil se alespoň z ní. Tady někde v okolí u jedné ze studánek poprvé viděl, jak si srnka namáčí poraněný běh. A protože tak přirozeně respektoval chod přírody, kdy si v 15 letech rozdrtil při svážení dřeva prst, přišlo mu zcela normální počínat si úplně stejně jako ona srnka. A ejhle, ono to fungovalo. Snad, aby osud prozkoušel budoucího génia ve vytrvalosti a víře, musel projít zkouškou ještě těžší. O dva roky později mu vůz přejel hrudník. Přivolaný lékař prohlásil zranění za smrtelné. Pryznic si po celý rok tvrdošíjně přikládal na poraněný hrudník studené obklady a stal se zázrak. Měl být mrtev, ale vyšel ze své chalupy opět na pole. Samozřejmě, že se o té události dozvěděli sousedé a jak už to tak bývá, začalo se o tom šuškat. A když se šušká, chodí si lidi šuškandu ověřovat na vlastní kůži. A lidé se začali zbíhat z celého širého okolí. Proudili tudy přes červenohorské sedlo po nejstarší kupecké cestě. A řeknu vám to, hlavně v zimě byla cesta opravdu těžká. Teď je tu lidem hej, jezdí sem lyžovat a mají-li řetězy na novodobých povozech, zima je nezastaví. Chodili i tudy přes Rejvíz. Tehdy se ještě nemohli ohřát v téhle pověstné hospůdce s vyřezávanými hlavami štamgastů do opěradel židlí. Čau lidi.
Za to mohli klidně tihle poutníci utonout v rašeliništi, které je snad největší u nás. Rozkládá se na 270 hektarech a když už jsme u toho šuškání, tak se šušká ledacos. Nepřítele stačí pozvat a procházku. No tak pojď, kamaráde, pojď. No ty víš, jo, pojď, broučku, půjdem, pojď. Chodívali i z téhle půvabné obce Braná, spod hradu, který chránival cestu z Moravy do Slezska. A tak uzdravil Pryznic tu souseda, tu přespolního. Peníze za léčení nechtěl, ale vděční pacienti mu je stejně dávali. A tak roku 1822 postavil tady na místě, kde stávala jeho rodná chalupa, stavení modernější. Potud bylo vše v pořádku a vodní doktor se rozjel na plné obrátky. Problémy se objevily a přišly odtud, z Jeseníku, tehdy Frývaldova, kde se vzedmula vlna nevole v řadách lékařů a oficiálních ranhojičů. Zvláštní je, že tenhle kraj měl problémy s tolerancí i dřív. V letech 1622 až 1684, plných 62 let, tu inkvizice posílala na hranice ženy obviněné z čarodějnictví. Neslavně dopadl i jejich kat, kterého asi z přemíry práce ranila na poli mrtvice. Aspoň to má obchůdek. Pokud bych netoleranci v kraji sledoval dál, dostal bych se až sem do Šumperku. Šumperští dnes sice znovu osadili sochu Josefa II., snad na znamení toho, že z netolerancí je konec. Ale v době čarodějnických procesů byl ze stejného obviněn i děkan Lautner, který také svůj boj o život prohrál a byl upálen v Mohelnici, která je dnes naštěstí světoznámá svými betlémy. Netolerance měla tedy v tomto kraji tradici a tak se nemůžeme divit, že ani Pryznic neměl na růžích usláno. Například v tomto domě psal své nenávistné listy proti němu doktor Antonín Ginter. Odtud z Javorníku mu přizvukoval zemský fyzik Antonín Schnorfeil. Ale jak to tak v životě bývá, menší se bojí většího. U Pryznice se tou dobou už léčili členové císařského dvora a tak si žádný soud nedovolil mu počínání zatrhnout úplně. Wittenberská vláda konečně celou kauzu uzavřela. Zřídila v zemi léčebný ústav podle jeho vzoru a závistivci složili zbraně. Ostatně dnes už o udaveckých dopisech nikdo nic neví. Lidé sem jezdí kvůli krásnému zámku s unikátní sbírkou dýmek a černou kuchyní. A jméno Schnorfeil upadlo v zapomenutí. A tak měl Pryznic cestu volnou. Roku 1839 se ve Stráni nad Jeseníkem objevil tenhle léčebný dům. Říkalo se mu hrad. Byl to vůbec možná nejšťastnější rok Pryznice. Léčilo se tu 1500 pacientů, přijelo i 120 lékařů z celé Evropy do učení. A z celé Evropy se sjížděli i oni pacienti. Lázně fungují stejně jako v dobách jejich zakladatele. Jaké byly a jsou hlavní principy léčby? Prosím. Za A. Dostat pacienta s libovolným onemocněním na čerstvý vzduch a do volného prostoru. Za B. Zákaz mu mluvit o nemocích. Za C. Využívat přírodních léčebných zdrojů, vody, vzduchu a slunce. Za D. Posílit organismus člověka libovolným způsobem od otužování těla až po očištění duše. Ne nadarmo lázně vzkvétaly například pod vedením skvělého psychiatra a psychologa doktora Josefa Reinholda. Smutnou pravdou ovšem je, že Pryznic sám by takovou péči potřeboval. Měl velké plány, těšil se na mužského potomka, aby mu předal lázně.
Ten sice přišel, ale velmi záhy zemřel a další se narodil už pozdě. Byla tu ještě dcera Žofie, která se ovšem, jak už to tak dcery dělávají, nezamilovala podle tatíčkových plánů. Den po její svatbě postihla preznice Moskva mrtvice, ze které se už nikdy nevzpamatoval. A o pár let později, v roce 1851, umírá. Podíval se prý těsně před smrtí ještě z tohoto okna na své milované hory. Smutným paradoxem je, že zemřel na vodnatelnost. Vděční pacienti mu začali stavět pomníky. Je jich tu opravdu nepočítaně. První neogotickou hrobku nechala postavit Priznicova manželka Žofie. Takovou zvláštnost v roce 1885 v ní měla svatbu jeho vnučka Zdena Ryperová. Dalším pomníkem je pomník český, který byl otázkou národní prestiže. A sochu Hygie na ní vytvořil tehdy ještě neznámý 26-letý Myslbek. Ani Poláci se nechtěli nechat zahanbit a tak vystavili pomník polský. A přišli Maďaři s pomníkem maďarským. Ke stému výročí narození Vincenta Priznice vznikl jubilejní pomník, ale to nestačilo, takže ke stejnému výročí bylo vytesáno i toto sousoší. I jednotlivé prameny dostávaly postupně důstojný vzhled od domácího pramene, který byl na lázeňské budově, přes slovanský pramen až po mužské přírodní sprchy, které byly na kraji lesa. Nový kabátek dostal i pramen francouzský. Je na něm napsáno Géniovi studené vody. Já teda francouzsky neumím, ale prý to tak je. Stavby finského pramene se skutečně zúčastnil finský lékař a finský duchovní. Máme tu vídeňský pramen, dva polské prameny, rumunský pramen, švýcarský pramen, anglický pramen. Koukám, že si z našeho génia uloupnul kousek snad celý svět. Ale on patřil sem, naplnil odkaz vodní víly. A mé české duši medí, že každé malé dítě ví, co je to Priznicův obklad.